Ahojte, zdravím vás u tohoto videa. Pro ty, kdo mě ještě neznáte, tak jsem Šárka a jsem ráda, že jste se přišli podívat. A tohle to bude moje večerní rutina, odličování a následná péče o pleť, kterou já úplně zbožňuji. A jako první si tady beru svoje face hello. Což je úplně skvělá věc, je to takový, řekla bych, úplně nejlepší varianta z těch všech žíneček a ručníčků, co se týče toho ekologického a ekonomického odličování. Je to úplně skvělý, fakt to je z nějakého dobrého materiálu, já ho namáčím takhle úplně v teplé vodě a přidávám k němu pár kapek tady toho od Avonu, vlastně olejového odličovače na obličej. Ten odličovač od Avonu je úplně boží, já ho někdy i promnu v rukách a promnu si s ním celý v obličej a pak to jenom stáhnu micelární vodou, když nejsem třeba zrovna v koupelně. A každopádně je úplně skvělý, nádherně voní a fakt rozpouští hezky ten make-up, takže ho můžu za sebe určitě doporučit. A teďka, jak můžete vidět, tak to stahuju vlastně takhle tím face hello. Je udělaný z takových jako drobných vlákínek, ono by bylo ideální, kdybyste se třeba, kdyby vás to víc zajímalo, mrkli na video od Chloe Morello, což je australská youtuberka, která vlastně to propaguje. Já vám třeba na to dám odkaz pod video. Každopádně je to z nějakých malých vlákinek, že to vlastně čistí pory přímo jakoby nejenom povrch pleti, ale i trošku jakoby do hloubky v uvozovkách. Každopádně nenechává to fakt nic na pleti, když to takhle pořádně odličíte a odličuje to fakt strašně rychle, podle mě. Není to tak teda jak na těch záběrech, tady vidíte ten bordel, je to fakt jako, fakt to sebere všechno. Není to teda tak, jak oni ukazují rádi, že to potom jenom vypláchnete v horké vodě a je to zase úplně čistoskvoucí bílý. Je možný, že u mě to tak není, protože to používám vždycky s nějakým tím olejčkem, ale každopádně já to normálně potom promnu mídlem, vlastně mám Alverde levandulový mídlo z DMK obyčejný a promnu to tím pod horkou vodou a to teda fakt pouští hezky. Takže ještě ani jednou jsem to neprala v pračce, je to pořád krásně bílý, vyčištěný. No, každopádně teda musím říct, že to je fakt dobrý způsob odličování za mě, já jsem si objednávala z Anglie 3, to je balení po 3 kusech. Takže, jak říkám, nefunguje to přesně tak, jak oni to úplně propagujou, jako takhle 100% úžasně jako zázrak, ale je to prostě skvělý a z těch všech metod je to zatím nejlepší, co jsem zkoušela. Jinak teď teda u mě v těch videích nebo vůbec v těch i nákupních i různých dalších uvidíte hodně přírodní kosmetiky, co se týče péče o pleť. A ještě když jsme teda u té biokosmetiky, tak rozhodně dekorativku řešit nebudu, protože make-up jako takový používám minimálně, oční stíny si myslím, že zase takový bordel v organismu neudělají a používám kvalitní. A já už si tady beru svoji oblíbenou, ne micelární, ale pleťovou vodu od Sephory. Je to nádherně voňavá voda, je úžasná, ale pravděpodobně ji teda nahradím už přírodní pleťovou vodou. Mám velkou objednávku od Siberiky, tam se mi líbily jako ty jejich věci hodně, takže jsem si udělala u nich větší objednávku, rovnou více produktů a jak mi budou postupně docházet ty moje, tak to budu nahrazovat. Samozřejmě neříkám, že budu výhradně používat tuhle značku nebo tuhle tu přírodní kosmetiku, budu zkoušet prostě, co funguje, co nefunguje, ale každopádně ta Siberika mě zaujala hodně, takže uvidíte v nějakým dalším videu ten haul. A další věc, uvidíte i nějaký další věci, které jsem objednávala na Bio.cz a na Renovality, kde oni dělají skvělý jako olejíčky, séra a tady ty věci na pleť. Takže to u mě budete čím dál tím častěji vídat, budu různě zkoušet, co funguje. Já teda vždycky opravdu dbám na to, abych měla dočištěný to oko, takže si beru uchošťour a pořádně to dočistím, ty koutky oka, řasy, prostě kořínky, řas a všechno. Pokud to neděláte, tak věřte mi, je tam fakt ještě velký bordel po tom odličení, i když už se vám to zdá čistý, takže doporučuji rozhodně to dělat. A já už si tady beru masku od Freemana, ta je výborná, je slupovačka, je to taková hodně osvěžující s citronovou trávou. Maska, která stáhne prostě pory, něco i sem tam jako vytáhne ještě z té pleti na dočištění. Já to mám spíš proto, aby líp prostoupili tou pletí ty další věci, ta další péče. Takže můžu jít za sebe doporučit, když se stahuje, tak to nebolí, je to jako v pohodě. A než mi ta maska teda zaschne, tak já si ráda dělám peeling na rty, tady ten je od Jeffreyho Stara, je úplně úžasný, strašně dobrý, melounovej a vlastně já ho nějak neutírám z rtu, rovnou ho sežeru, protože je prostě výborný a je s nějakým vitaminem E a kdesi, co si prostě mám po něm fakt hezký prokrvený rty. Někdy ho i míchám z nuk s olejíčkem, aby to mělo víc krémovou konzistenci nebo takovou prostě olejovou, ale většinou to dělám takhle na sucho. Na řase si dávám tady to sérum od Biohermax, to je úplně úžasný, vždycky takhle na štěteček dvě
kapky, mám to na obě oči a zbytek na obočí a bez toho se ty řasy prostě se mě lámou a jsou slabý a prostě v noci mám pohohýbaný a tak a s tím sérem prostě jsou ve skvělé kondici, takže už mám, já nevím, druhý nebo třetí balení určitě a už mám to balení dokonce i na vlasy, ale to vám dám vědět ve spotřebováno, protože na ty vlasy ještě jako na to nemám vůbec žádný názor, jestli to funguje. Já už si tady beru balzámek na rty od Nuxe, který je vlastně medovej, chutná takový jako med, citron, zázvor, něco takového. Strašně příjemný, používám ho mega, mega často, teďka v zimě už úplně, v ráno, večer, furt a je prostě dobrý, takže nemám důvod kupovat nějaký jiný. No a když sloupnu takhle tu masku, tak samozřejmě ještě obličej je potřeba dočistit zase tou pleťovkou a zase používám teda teď tu seforáckou. Je to z toho důvodu, že prostě já nemůžu mít obličej jen tak stažený, buď po vodě, anebo po té masce, potřebuju to vždycky ještě jakoby dohydratovat tou pleťovou vodu. Já si myslím, že pleťová voda je úplně úžasný jakoby prvek v péči o pleť, já to strašně dodržuju a mám to ráda a vidím, že ta pleť prostě je dobrá, když to takhle dělám, takže za sebe to můžu doporučit. No a už si beru svoje oblíbený tady mučící večerní nástroj i raní. Je to váleček z Avonu, jsou to takový hroty, ale ne ty ostrý, který vám jdou pod kůži. Ty používám tak, já nevím, jednou za měsíc, možná jednou za 3 měsíce spíš. Tady tohle to má kulatý hroty, ale je to spíš na takový jako masírování obličeje, prokrvení. Pak, že jo, pleť tvoří líp kolagen, líp střebává živiny. No prostě je to všechno takový, jo, jako je to i liftingový účinek a prostě odvádí to vodu z pleti. Prostě je skvělý udělat si takhle masáž. Prostě je to jenom prospěšný, nemůžete tím nic pokazit, spíš naopak. A já vidím na ty pleti, že prostě jí to funguje. Hlavně je to skvělý takhle na čele, na bolesti hlavy, musím říct, když večer prostě mě bolí hlava, jak mám sepnutý prostě ty svaly, jako už od krční páteře a všechno jedno s druhým. A když to takhle projedete, tak to krásně uvolní, je to pecka. A já už si tady beru pleťovou vodu zase a tentokrát si beru ve spreji, tady tu přírodní odžaj. Je strašně nádherně vonavá, přirozená, taková osvěžující. Hodně ráda ji používám. Tak a beru si tady od Estée Lauder sérum na pleť, který bylo vlastně v tom vánočním kufříku, když tak můžete mrknout na celý video, nalinkuju vám ho pod video. Estée Lauder tady ten je úplně úžasný, to sérum je skvělý, já si ho užívám, funguje, vstřebá se, pleť je krásně vypnutá. No prostě nemám si vůbec co stěžovat. A tady to vlastně nanáším ráda štětcem, jak jste si asi všimli, já nanáším všechno ráda štětcema. A mně to přijde prostě hygieničtější, přijde mi, že to líp funguje a hlavně všechno dostanu ven do té pleti a ne do rukou. A navíc ještě se používám mokrý, jakoby, že je postříkám pleťovou vodou, aby do sebe nenasákli vlastně ten produkt, takže úplně v pohodě. Další věc, kterou mám moc ráda, je tady to od Mizonu, to je vlastně kolagen lift, taková emulze, dávám si hlavně na krk a dekolt a někdy teda místo krému ji použiju nahoru na to sérum, to zejména jako v létě, protože je to takový lehoučký. Musím říct, že Mizon je úplně úžasná značka v či opleť zatím, já jsem od nich i to, ten čnečí slis, ten byl úplně úžasný, ten fakt dodal hydrataci krásně. Tak a já už si tady beru oční krém od Estée Lauder, ten byl taky v kufříku a je taky úžasný. Funguje vlastně úplně stejně jako to pleťový sérum, zase ho takhle nanesu štětečkem, už jenom na ty místa, kde prostě je to nejvíc náchylný kolem těch očí, na vrásky a taky na víčka. Na to nikdy nezapomínám, protože tam prostě ty víčka jednou jak se vytáhnou, tak je konec, jo? A mě teda baví dělat si ještě pořád na očích hezký make-up, takže chci udržet co nejvíc nejdýl funkční. A tady ten krém je úžasný, je takový gelovej, průhlednej, vsaje se do pleti, vsákne se do pleti teda. A už si tady beru na ještě jednu masáž, kterou jsem vám chtěla ukázat, tady ten olejček, tohle co teda nedělám každý večer, tohle opravdu dělám jenom, když ta pleť je unavená, přesušená, blablabla. Chci se takhle nějak jako vzpružit, nebo mám pocit, že mi jako víc vylízají vrásky nebo něco, tak prostě to takhle udělám. Jenom při té masáži olej používám takhle v rukách, aby se rozehřál a aby se hezky jako vpracoval do té pleti. A vlastně potom si beru tady ten můj kamínek masírovací a jedu takový tahy po obličeji, kdy vlastně zase podél těch svalů a tam, kde to potřebuju uvolnit, prostě podél linii obličeje takhle projíždíte. Je jedno, jak ho otočíte, prostě záleží, jak vám je to příjemný. Já používám všechny hrany tady toho kamínku a prostě zbožňuju to. Jako přála bych si mít na to čas nebo prostě energii nebo chuť dělat to každý večer, myslím si, že by to bylo ještě lepší, ale i tak, když to dělám třeba 2x týdně, tak si myslím, že to je pohoda a rozhodně to pleti prospívá. Taky můžu říct, že je příjemný takhle projíždět kolem těch očí, to fakt jako strašně uvolňuje ten stres za celý den, je to prostě skvělý. A musím říct, že teda bez těch masáží obličeje si myslím, že by ta pleť vypadala daleko hůř.
A já už si tady beru další 17 řasy, to si dávám na noc z toho důvodu, aby se mě nelámaly, aby byly ještě takový jakoby víc obalený a prostě oni pak ani nejsou pozohýbaný a drží hezký tvar. A tady to je to Evelyn, to je takový to jejich klasický s arganovým olejem sérum, tohle jsem kupovala teda v Polsku přímo v té jejich drogerii, takže má bílý balení. A prostě nanáším takhle na řasy, žádná věda, nedávám si to každý večer a dá se to teda použít i jako podklad pod řasenku, protože to úplně zatuhne. Takže to za sebe rozhodně můžu doporučit, stojí to nějakých, já nevím, 90, 100 korun, něco takového. A musím říct, že jsem si to teda hodně oblíbila. Tady si ještě beru poslední věc, to je na obočí, není to dobrý, ale chci vám to ukázat. Je to vlastně barevný gel na obočí, který má dělat to samý, že ho vyživí, prostě zpevní, blablabla, že bude růst, ale ten gel je blbej v tom, že on nezatuhne. A když něco nezatuhne, tak se to rozmaže. A když se to rozmaže, tak vypadáte jako debil, když s tím jdete ven a nevíte o tom. A nebo prostě když si s tím jdete lehnout a máte pak všechno flekatý a špinavý a hnědý. A chybí mu to, že nezatuhne a ne prostě nestane se voděodolným nebo aspoň minimálně odolným. Takže prostě ten za sebe doporučit nemůžu. Ukazuju vám ho právě proto v tomhle videu. A používám vlastně ty bílý na to obočí, tak tam je to v pohodě. No a tady to už je všechno, napište mi vaši rutinu, co děláte rádi, co vám prospívá pro pleť, jakou kosmetiku používáte a u dalšího videa se moc těším, mějte se hezky, ahoj.